Oni mají jenom velkou nevýhodu, že když jsou skleníkový nebo podobně, což mě už se u pár tady stalo, těchto těch teďka, nebo když vlastně už mají méně světla, takže jsou křehký, takže když jsou krásný, silný, tak s nima člověk musí uvázání dělat opatrně, protože se vám lámou v kolínkách. Jinak další věc, možná někteří víte, nevíte, karafiáty vždycky zařezávat mimo kolínko. Když ho zaříznete v kolínku, tak nepije vodu, to znamená, jak kdyby vůbec ty vodě nebylo, takže vždycky musí být mimo kolínko zaříznutý. Panekům to už známe. Takže jedna skoro socialistická,